Slyšíme se, já mám stejně hluboký hlas, takže bychom se slyšeli. Ale dobrý den, já vás vítám na odpoledním panelu, takže ještě jednou, já jsem Tomas Koulidakis, komentátor CNN Prima News. Věřím, že všichni jste po polední přestávce nasyceni, a to nejenom tedy vzájemně intelektuálně, ale dobrým jídlem i pitím. Tématem našeho dnešního panelu bude, jak zajistit generacím současným i těm budoucím, aby oni si mohli politicko-ekonomicky, obecně v politické ekonomii, rozvažovat, jak dál, co je dobře, co je špatně, aby zkrátka dobře jsme nebyli posledními, kteří si mohou dovolit takovýto luxus scházet se na různých setkáních a konverzacích, aby oni netrávili svůj celý čas tím, že se budou prát o holé živobytí z hlediska toho, že třeba široké masy mohou skončit na dávkách, tak jako už nyní jsou statisíce pracujících lidí na dávkách. To znamená, tento panel se jmenuje, budeme zvažovat, obzvláště z hlediska politické ekonomie, zdali jsme ještě stále pány své země, zdali můžeme být pány své země, byli jsme vůbec někdy pány své země a budeme ještě pány své země. Takže kdo nám zajistí tu prosperitu do příští generace? A jak jsou na tom české firmy versus jejich konkurence zahraniční? Nemluvím o té globální, o nadnárodních společnostech. Členy tohoto panelu, a tady upozorním, že budeme z hlediska tématu, které jsem představil, postupovat následovně. Samozřejmě ten, kdo má největší vliv na tento vývoj, je Česká poslanecká sněmovna, takže začneme poslancem za hnutím ANO Patrikem Nacherem. No ale dalo by se říci, pro někoho dobře, pro někoho špatně, nemenší vliv má také Evropský parlament a Evropská unie, takže je zde europoslanec za hnutí Stačilo, pan Ondřej Dostal. No ale nejsme živi pouze politikou samozřejmě, takže z hlediska odborného zde posledním panelistou bude pan Karel Kříž, což je ekonom z Value Edit. Dobrý den. Tak, teď ještě organizačně. Každý z panelistů bude mít, začali jsme o 10 minut později, takže 11. Takže 11 později skončíme, abychom neochudili ani vás, ani panelisty. Takže každý z pánů přibližně 8,5 minuty představí své tři priority, které vnímá, a tři kroky, které by se měly učinit, aby bylo dosaženo prosperity nebo aby byla aspoň udržena. Následně to se nahrává na kamery, jak víte, to znamená, to bude veřejné, pak ty kamery se vypnou a bude zde, věřím, hodnotná, svobodná debata, byť možná příznačné je, pevně věřím, že i se zapnutými kamerami stále žijeme v zemi, kde by mohla být svobodná otevřená debata. Takže tolik za mě, já nebudu chuzovat hosty, kvůli kterým jste se zde shromáždili, o jejich čas, takže poprosím Patrika Nachera, aby nám představil své hlavní priority, hlavní tři kroky pro to, aby byla u nás prosperita buď dosažena, nebo zachována. První otázka, jestli vůbec prosperitu máme. A následně, co udělat, abychom dále prosperovali i v té mezinárodní globální konkurenci. Tak Patriku, prosím. Děkuji za slovo. Já to možná pojmu trochu jinak, tak se omlouvám. Na úvod, ti, co mě znáte, tak víte, že já často, nebo většinou mluvím z patra. Tady jsem si ovšem udělal pár poznámek, abych něco nevynechal. Za prvé, za druhé, abych tady měl takhle vyklopený ten notebook a provokoval trochu na druhou stranu břehu ve svém sportovním fandoství. Tak, ještě než začnu, tak mi dovolte dvě poznámky, protože dneska je to vlastně konzervativní kemp a my jsme se tady bavili často a budeme se bavit o tom, jaký je rozdíl mezi tím konzervativním a tím progresivistickým přístupem. A ono je to... ono je to... hodně o tom, že ti konzervativci jsme jako individualisti, že ne, vždycky ve všem můžeme spolu souhlasit. A já bych se chtěl vrátit k tomu předchozímu
panelu, kde ne, já ve všem jsem souhlasil třeba s Romanem Jochem, ale byl jsem hrozně rád, že tady vystoupil. To je prostě ten princip, že bychom se tady měli navzájem obohacovat o ty myšlenky a nemusí všichni tři, co tady sedí, říkat úplně ty samé věci, protože to pak nedává smysl. To je jedna poznámka. Druhá, tady myslím, že to byl Vlasta Veselý, mluvil o tom vybombardování. Já jsem tady zachytil, že ne všichni vědí, o co jde, tak já vám to přečtu. Jan Hřebejk totiž napsal tweet: propásli jsme možnost vybombardovat hotel Štekl, netvařme se proto překvapeně, až to vezmou v Evropě do ruky. Byla to reakce na oslavu narozenin Miloše Zemana. A myslím si, že to tady připomněl Vlasta správně, já bych se k tomu chtěl trošičku vrátit, protože i tohle to je ten rozdíl té doby, kterou my žijeme. Já to nazývám ten dvojí metr. Představte si, že by to napsal někdo z nás o akci, o oslavě narozenin někoho z třeba současné vlády. No tak to by se rozjelo jako peklo. Jo, kdyby někdo z nás si dovolil, já si myslím, že ne, někdo bude v tom sále, ale že by si udělal srandu, že je potřeba vybombardovat někde nějakou slezinu lidí, kteří směřují k progresivismu. No tak, nebo levici, to je jedno. No tak bychom se zlou potázali. A tady je to vnímáno jako vtip, hyperbola, nadsázka a podobně. Jo. A to je třeba věc, která mě vadí. Jinak to základní téma toho jsme pány své země, kdo zajistí prosperitu příští generace české firmy versus globální korporace. Já jsem si k tomu udělal pár poznámek, nevím, jestli se vejdu do těch 8 minut. No, já si troufám říct, že nejsme. Jo? Nejsme pány své země, a vemu to z pohledu legislativy, ekonomiky, hospodářství, energetiky, určité soběstačnosti. On to pak bude navazovat krásně na to téma, které je po nás, což je energetika, jestli si dobře vzpomínám. Tak, legislativa. Když se podívám na legislativu, tak mi v zásadě jednak celá řada těch kroků je z jaksi donucení z Evropské unie, směrnice, nařízení a podobně. A i ty, co nejsou, tak musí být v souladu. A za mě je to někdy úplně šílená záležitost. Tam konkrétní příklad, ale těch příkladů tady najdete celou řadu, kdy já se zabývám, víte, exekucemi, insolvencemi, ochranou spotřebitele. Já jsem třeba řešil to, že my jako stát se snažíme kultivovat to prostředí těch exekucí, ale zároveň ten stát na tom vydělává, protože u těch exekutorů ty odvádí 21% DPH. Tak já jsem říkal, hele, fajn, tak proč má stát vydělávat na tomhle tom biznise, když jako to i těm soukromým věřitelům často jakoby pere ty jejich pohledávky, chce pomáhat jednostranně dlužníkům, ale sám na tom vydělává, tak aby DPH u exekutorů a insolvenčních správců bylo nižší nebo nulové. No a tam jsem narazil, protože to prostě podle Evropské unie nelze, protože to patří do právnických profesí a ty mají základní sazbu DPH. Takže i takovéto věci, které jsou specifické pro Českou republiku, když tady u nás bylo 4,8 milionů exekucí a vy to nějakým způsobem musíte řešit, tak vy narážíte na různé směrnice, nařízení Evropské unie, navázání peněz, čerpání evropských peněz. Teď tam řešíme takové věci, jako je statut umělce. Jo, za mě úplně něco jakoby neuvěřitelného. Byť se to netýká jenom umělců v tom pojetí, jak to známe, ale těch lidí, kteří jsou za kamerou, kteří jsou často podhodnoceni, ale bez toho, že bychom mimo jiné ten statut umělce přijali, tak nemůžeme čerpat některé evropské peníze. Takže to je ta první rovina, že my tam něco posíláme do Evropy, něco z té Evropy bereme zpátky, ale to, co my tam posíláme, je bezpodmínečné, to, co bereme zpátky, už má nějaké podmínky. A už, jak už je to omezování. U ekonomiky, tam já jsem si jako udělal poznámku, no, tak ono to začíná od toho systému toku peněz, a to je vlastně bankovnictví. Tak tady až na dvě výjimky, v zásadě všechny ty banky mají svoje matky v zahraničí. Ty dvě výjimky je FIO, Airbank, a i ta Airbank vlastně má sídlo v Holandsku. Takže pak, když se podíváte, tak kromě nějaké politiky, a to je to ESG, to, co jsme se potom tady bavili v těch prvních tématech, to znamená to omezování toho, komu jak půjčit,
My teďka řešíme ve sněmovně třeba kryptoměny, obchodníci s kryptoměnami mají výpovědi smluv v bankovnictví, oni se musí potom stěhovat do zahraničí. Takže my ty chytré české mozky, a můžeme si o kryptoměnách myslet cokoliv, ale prostě je to nějaký vývoj, můžeme tomu věřit, nemusíme, můžeme to kupovat, nemusíme, to je ta svoboda volby, ale potom u nás tím, že ty banky vypovědí tu smlouvu o běžném účtu, tak oni jdou do zahraničí a my takhle vlastně tyhle ty chytré lidi odfiltrováváme nejčastěji tedy do Anglie a do Londýna, odkud oni fungovat můžou a tam jim ty účty neruší. To je zajímavá věc. Je to odliv dividend, což je ale normální, to je nějaký zisk, přerozdělení zisku, ale často třeba v tom bankovnictví je to nákup vnitřních služeb. To znamená, spousta těch peněz prostě odsud odchází pryč. A je to o tom, jakým způsobem vlastně to bylo na začátku nastaveno. Stejně tak, když jsem si napsal hospodářství, obchody, obchodní řetězce, tak to se říká dlouhou dobu, je to moje téma postavení spotřebitele, že my jsme takový pokusní králíci, že u nás ty věci a potraviny stojí často více než těch okolních zemích, jako Rakousko, Německo, a zároveň ta kvalita je i horší. A my i přesto to kupujeme a v zásadě mám občas pocit, že oni si na nás zkouší, co všechno ti spotřebitelé ještě unesou. To znamená, jsem dříve nazval jako smrskvace, teď se to docela jako chytlo. To znamená, u nás se bojíme, a ty řetězce se bojí jako zvyšovat ceny, tak snižují množství nebo kvalitu. Mimochodem, Česká republika je extrémní v množství slevových akcí. To není nikde na světě. Energetika, o tom bude další téma. A my jsme čistí výrobci a dokonce vyvážíme elektřinu, ale zároveň potom ji kupujeme, když jsme to vzali na přepočet na náš příjem, jako jednu z nejdráž. Prostě elektřina, energie u nás v České republice patří do top trojky jako nejdražší. A to mám samozřejmě potom ovlivňuje, co inflace, ovlivňuje to další vývoj cen, komodit, služeb, produktů, všeho potom, přes tu energetiku, to je základní. Soběstačnost. Energeticky zatím jsme, uvidíme, jak to bude do budoucna, ten energetický mix. U té potravinové, to už je otázka v zemědělství, to by asi tady řekl nějaký zemědělec, ale byli jsme. U lékové, zdravotnické jsme také byli, ale to se také vlastně zhoršuje. Bylo to vidět v tom covidu, že jsme byli prostě odkázáni na to, co dovezeme, zejména tedy z Číny. No a teďka vlastně se dostávám, protože už se asi blížím k těm 8 minutám, k tomu, co s tím, tak já budu trochu provokativní. Je zajímavé, že v momentě, kdy ty některé klíčové odvětví nebo subjekty získají čeští podnikatelé, tak to v těch kruzích, o kterých my se tady bavíme od rána, tak to berou hrozně negativně. Tak říkají tomu oligarchizace, že to mají oligarchové, ať už je to vlastnictví médií, ale může to být vlastnictví úplně čehokoliv. A to je hrozně zajímavé, že vlastně my nechceme, a může to být vlastnictví třeba bank, to je jedno, fotbalových klubů, to je fuk, prostě my vlastně, jakoby mně přijde, že ta určitá vrstva lidí je nerada, když někdo, kdo je z Česka, podniká tady, odvádí ty daně, tak vlastně vlastní nějakou takovouhle firmu, nebo médium, že by asi radši byli, kdyby to zase bylo v zahraničních rukách a v zásadě přes ty fondy ani nevíte, kdo to vlastní, kdo to řídí a potom to má ty výsledky a lá to ESG. Takže tady mně přijde jakoby ten trend, já bych nebyl takový pesimista, jako jsme byli dopoledne, že vlastně čeští podnikatelé si zpátky berou to odvětví, které my jsme prodali v průběhu posledních 20 let nebo 30 let. A za mě já ten konzervativismus beru jako návrat k přirozené nějaké situaci,
a právě to být pány ve své vlastní zemi. Takže já si tady dovolím teda ty tři provokativní takové obecné myšlenky. Ta první je, aby jsme jednou konečně v poslanecké sněmovně se rozhodli něco neschválit nebo neudělat, jenom protože to po nás chce Evropská unie. Ale přitom by to bylo v našem zájmu, aby to nebylo naschvál jen tak, ale by to bylo v našem zájmu a nebát se té reakce Evropské unie, nebát se toho, že nám třeba zastaví ty peníze. Prostě ukázat najednou, já nevím, jak se říká, to se nahrává, že jo, to je jedno, ukázat ty koule, prostě jakoby postavit se tomu, že v momentě, kdy to je v našem zájmu, tak prostě si ten náš zájem hlídat i přes nějakou případnou reakci, která má velké časové zpoždění. To druhý je rozhodnutí o energetické politice, která bude zase v našem zájmu. O tom budu asi tady hovořit, vidím Pavla Nečka, kolegové. Vyrábíme elektřinu, vyvážíme ji, pak si ji sami draze kupujeme. Jak se vytváří ta cena? Přes Lipskou burzu, ne přes Lipskou burzu. Přesně my, když jsme schopni si tu komoditu tady vyrábět, tak by to měla být naše konkurenční výhoda. A dneska se to stává konkurenční nevýhodou. Takže zase, tady si prosadit prostě svoje bez ohledu na to, co chce někdo jiný. Například naši sousedé. Poslední poznámka, to bude asi nejprovokativnější, ale už jsme tady na to dopoledne narazili. O těch médiích. Já nevím, kdo o tom mluvil, myslím si, že o tom mluvil Andrej. O těch médiích a vzít si je zpět, tak tady bych měl takovou poznámku jako třetí, aby ty oligarchové, kteří už ty média dneska mají, tak aby je začali řídit, ta svoje média, ale já to myslím v tom základním směřování. Ne, aby mluvili do každého článku, ale ten základní směřování těch médií. Aby opravdu to neřídili, to základní směřování, které dneska je rozdělené, že co je konzervativní, to je špatné, co je progresivní, to je dobré. A díváme se na to touhle optikou. Už to není ten klasický souboj pravice levice, kde bychom se mohli předhánět v argumentech, v číslech, v datech. Ale už je to o tom, ten je špatný, ten je dobrý. A ten, co je dobrý, tak ten má prostor. A ten, co je špatný, tak toho tam na ten rozhovor vezmeme, jenom aby jsme mu dali co pro to. Tak ta třetí je, aby ty oligarchové, když už ty média vlastní, tak aby je začala řídit v tom základním směřování a dali ten prostor minimálně jednak jedný, aby to byl férový prostor a byl ten můj klasický dvojí metr. Já vám zatím děkuju za pozornost. Já děkuji Patrikovi, respektive panu poslanci Nacherovi za vstup, kdybych to zhrnul, jak mně to přišlo, takže první je odbourání závisti, kdy to vypadá, že když to vlastní někdo venku, tak mu není co závidět, když to doma je mu co závidět. Druhé mi přišlo, že tedy média by mohla přiznat, na které jsou straně, protože když se všichni budou tvářit nezávisle a bude to přímém rozporu s produkcí, tak to není ono. Lipská burza, ano, já jsem si napsal poznámku, si myslím, že je dobrá velmi, to nechám na potom. No a ty evropské zákony a nařízení, tak to už předáme panu europoslanci neboli panu Ondřeji Dostálovi za hnutí Stačilo. A bude to tím pádem logicky zleva. Z vašeho pohledu zleva? Dámy a pánové, já jsem byl posazen napravo od moderátora, ale shodou historicko-politických náhod je mi dáno hrát roli lotra na levici. Proto uvedu svoji inkoherentní přednášku tezí, že bohatství na konci dne vždycky vzniká z práce, ne ze spekulace ani z regulace. A tohle by měl být základ naší politiky v Evropské unii i v České republice. Ono se hodně mluví na úrovni EU o pokroku. Já vypadám mladě, ale jsem už starý a nepohledný a pamatuju časy, kdy pokrokem se rozumělo vyslat raketu na měsíc nebo vynalézt lék proti rakovině nebo rozbít atom a ne se někde připoutat k rozteklému asfaltu na silnici a bránit dopravě. Myslím si, že pokrok, slovo pokrok by mělo i v našich evropských kruzích získat zpět svůj původní význam.
Já jsem vzešel z oblasti zdravotnictví, kdy jsem se nejdřív zabýval škodařinou a pak takovým tím, jak se vlastně přesouvají ty peníze daňových poplatníků do toho zdraví populace. A to mě vede i do exkurzů do oblasti obecné prosperity. Sice jako nejradši bych s vámi mluvil o tom, že je možné z půl bilionového rozpočtu českého zdravotnictví snadno ušetřit 100 miliard, a přitom učinit zdravotnictví kvalitnějším a funkčnějším než je dnes. Stačí pouze šlápnout na několik kuřích ok, což je ale veliký háček. Ale o tom si možná budeme povídat v příští části kampaně. Co je podstatnější, je, že když přicházíme o prosperitu, tak to má důsledek i pro lidské životy. Pokud vlivem zahraničně politických chyb přijdeme o trhy, pokud vlivem hloupé regulace si učiníme nepřiměřeně drahou energii, průmysl odejde, nezaplatí daně a odvody. Když nezaplatí daně a odvody, nebude na zdravotnictví, na sociálnu, na školství, na silnice. Když nebude na zdravotnictví, lze spočítat lidský život sice nemá přesnou cenovku, ale statisticky s tím pracovat lze. Za 1,2 milionu korun lze statisticky pořídit jeden přidaný kvalitní rok života. To znamená, že pokud z hlouposti, ať až proto, že jsme v tom zdravotnictví nechali něco rozkrást nebo proplýtvat, nebo protože na širší úrovni jsme vyhnali průmysl a nevybrali jsme daně, tak se to dá statisticky přepočíst do toho, co to vlastně znamená pro nezachráněné životy veřejným zdravotnickým systémem. A některé kroky jsou z tohoto pohledu, trošku provokativní teze, svým způsobem horší pro zdraví národa svým dopadem, než třeba vyvraždění lidí nebo ležáků. Takže na toto si musíme dát pozor. Pokaždé, když rozhodnutím o nějaké regulaci, připravujeme naše veřejné fondy, potažmo zdravotnictví, o peníze. Možná populární teze, možná ne. Jsem přesvědčený, že regulací nelze nahradit technický pokrok. Pokud technický pokrok zde není, potom se můžeme na úrovni Evropské unie třeba uregulovat, ale nebude to k ničemu, tu situaci lidé zhoršíme. Je otázkou, jestli litiová auta jsou skutečně hudbou jaksi současnosti i budoucnosti, anebo se jedná o v podstatě podobný omyl, jako byly videokazety Betamax, a je to něco, co vlastně, pokud by nešlo o přeregulovaný obor, už dávno v podstatě ten trh odnesl nebo nahradil nebo proto vytvořil nějakou niž oblast. Stejně tak nejsem přesvědčený, že celá ta oblast Green Dealu, o které jsme mluvili a kvůli které nás vyhodili z progresivní levice v Evropském parlamentu, proto jsme nezařazení, tak že celá ta Green Dealová záležitost, pokud jde o energetiku, je vlastně proveditelná. Zatím, ať už jde o, ale tady se velmi těším na energetický blok, že zatím nejsem přesvědčen, že nejen generování, ale i přenos a úschova energie je na té úrovni, abychom mohli přejít na obnovitelné zdroje, myslím si, že to možné není. A myslím si, že když dojde do tuhého, tak na konci dne vždycky ta regulace ustoupí a jako ti lidi se řeknou o svoje a je možné, že se vrátíme ještě na nějaký čas třeba k uhlí nebo k jiným surovinám jako zdrojům energie, které tady máme. Ale uvidíme, co bude silnější, jestli bude silnější ta regulace nebo ta touha po té prosperitě, respektive snaha vybabrat se z hospodářského prapadu, ve kterém jsme. Něčemu jinému, já často říkávám nevhodné věty, jako třeba na vrcholu covidové pandemie, že nikomu nic není potom, jestli jsem očkovaný nebo ne, a že je to soukromá věc, tak i tady řeknu nějakou nevhodnou záležitost možná, a ta se týká toho tématu závistí, které tady zaznělo, otázky vlastnictví a vlastnického práva. Je otázkou k diskuzi, jestli vlastnictví a rozdělení majetku, tak jak je zde teď, je axiomem, nebo zda je, řekněme, společenským rozhodnutím o tom, co společnost považuje za spravedlivé. Právníci budou tvrdit vždycky to první, že v podstatě vlastnictví je axiom a tak dále. Dav s vidlemi má často tendenci tvrdit to druhé. Myslím si, že bychom mezi tím i v rámci udržení určité společenské shody měli nalézt rovnováhu. Můj praděd byl self-made man u baťovců, jak starý Baťa, tak i on na začátku prostě chodili šít boty a postupně, protože byli šikovní, tak se jim prostě zadařilo a byli bohatí tedy do té doby, než
došlo k těm událostem, řekněme, 20. století, které všichni známe. Lidé asi pochopí, že když třeba Dan Vávra nebo Bill Gates naprogramovali něco pěkného a užitečného, to Bill Gates asi u těch Windowsů si může myslet svoje, ale prostě něco, co lidé používají, tak proč jsou bohatí. Chápou, proč je bohatá Anička Zagorová, jo? Ale je otázkou, jestli se dá vysvětlit lidem, proč někdo, kdo na začátku v čase T neměl nic, v čase T plus 20 disponuje 40 tisíci bytů, které předtím patřily horníkům a teď už jim nepatří. A odpověď právníků, že si přece koupil 40 tisíc bytů za 44 tisíc korun jeden, tak není úplně něco, co ty lidi uspokojuje. A myslím si, že nad těmito věcmi musíme uvažovat, pokud chceme udržet soudržnost ve společnosti, která je nutná i k tomu, aby lidi tak nějak jako bavilo pracovat a považovali ten svět za spravedlivý, protože jinak jde ta společnost do háje. A když se někdy bavíme o zahraničně právních otázkách, tak se obávám, že ten Západ se nám dostal trošičku do pasti, protože tam už se to příliš lidí nemyslí. A je to vidět třeba i na takových věcech, kolik lidí, kteří nějak nespatřují smysl ve svém životě a budování čehokoliv končí na nějakých fentanylech a jiných drogách. Jo? A na toto bychom se měli koukat, když se díváme, která z civilizací bude prosperovat a která bude k čertu. Ještě maličko k tomu zahraničí. Musíme si říci pojmově, jestli jsme svrchovaní, anebo jestli jsme součást. Všude slyšíte v televizi, že jsme součást. Ale pokud jsme součást, tak nejsme svrchovaní. Jo, to může to být buď jedno nebo druhé. Je v pořádku, pokud jako svrchovaná země Česká republika budeme spolupracovat třeba i velmi úzce s těmi, nebo s oněmi, na základě férových obchodních dohod, na základě respektu k jinakosti těch jiných civilizací, třeba i čínské, která je velmi jiná a já si nejsem jistý, že bych tam šťastně žil. Při ochraně jinakosti zase té naší civilizace. Já se domnívám, že toto je trend, do kterého jdeme. Ne unipolární svět, ale multipolární svět. A důležitou otázkou i příštího volebního, nebo tohoto volebního období v Evropském parlamentu bude, jestli ten, kdo bude suverénem, budou jednotlivé státy, nebo Evropská unie jako celek, nebo třeba nějaké skupiny států, jako bývalé Podunají, střední Evropa. A jak se tyto entity budou chovat nejenom vůči Západu, ale i vůči tomu takzvanému zbytku světa, který patrně v mém vidění světa jde upředu. Proč to považuji za významné? Aby na konci dne jsme nemařili obchod, nemařili jsme přístup k levným surovinám a výhodným exportním trhům, abychom měli pro ten náš průmysl výnosy, aby nám zaplatil ty daně, z těch daní jsme udělali to zdravotnictví a z toho jsme zachránili ty životy. Děkuji za pozornost. A já děkuji za dodržení časového limitu, tak jsem si ten zvoneček mohl jenom znova prohlédnout. Ale protože máme na to, aby mi to předtím jsme upozornili, opět bych to měl zhrnout, pan europoslanec Dostál je tedy mimo jiné samozřejmě také právník, takže se nastolily tyto základní otázky. Zahraniční politika a s ní spojená hospodářská politika všech azimutů, vedoucí k prosperitě, anebo vedoucí k neprosperitě, protože je třeba tedy se přimknout jenom k někomu, i když nevíme, zdali za 20 let němu budeme přimknuti, to je asi bod jedna. Bod dva, to zdravotnictví je důležité pro prosperitu, ono se dokonce říká v některých zemích, že to je investice, že to není jako výdaj. A ta investice je proto, protože pouze zdravý, šťastný, spokojený člověk může pracovat, platit daně, vytvářet hodnoty a podobně. Tady se možná dostáváme i do další oblasti, kterou bych zde zmínil, možná to bude co dál. To je samozřejmě změna důchodových parametrů, která momentálně bude ve třetím čtení za nějakou dobu ve sněmovně. Takže takto bych to shrnul. A poslední věc je suverenita. Můžeme být vůbec suverénní v počtu necelých 11 milionů bez moře? Předám tedy k politicko-ekonomickému zhodnocení panu Karlu Křížovi, ekonomovi. Minutu před vaším závěrem bych zazvonil, pokud neodržíte 8,5 minuty. Slyšíme se, dobře. Já tady vidím hodně mladších lidí, tak si dovolím nějaký krátký historický exkurs. Abych trochu
podpořil české sebevědomí, protože to tady, co se týče ekonomiky, vždycky bylo. Vzpomínám si, když jsme připravovali v kruhu nějakých 20-30 makroekonomů koncem 80. let ekonomické reformy, tak to sebevědomí tam jednoznačně bylo v tom, že se velice rychle vrátíme mezi země, s kterými jsme se kdysi srovnávali, což byla třeba Francie, Itálie, Německo, Rakousko a tak podobně. A to už se bohužel teďka zapomnělo. Jo. Jestli si vzpomínáte na začátek 90. let, tak my jsme se nějak nehnali tehdy do středoevropské spolupráce, protože představa byla, že ty další tři země, že jsou poměrně dost zaostalé proti nám a že spíš navážeme na to, co bylo před rokem 1938. Nám se jako českým zemím vždycky poměrně dařilo, zvlášť ve 14. 16. století, a patřili jsme k bohatším zemím tehdejší Evropy. Potom jsme začali v 18. a začátkem 19. století zaostávat. Nicméně po roce 1848 se udělali velice, z Rakouska se udělali velice dobré reformy. My to známe sice jako, že 50. leta 19. století, že to byl Bachův absolutismus, ale naopak tahle doba se změnama, která se udělala ve státní správě, tak velice pomohla nejenom ekonomice, ale následně i národnímu obrození. Protože silná ekonomika s rostoucím objevem českého kapitálu a českého živlu velice významně podporovala zejména ve druhé polovině 19. století obecně to, co je dnes, co můžeme vnímat jako český živel nebo český stát, české státní právo. Nakonec v roce 1913 mělo Rakousko-Uhersko 53 milionů obyvatel a české země, jak se tehdy říkalo, tak ty měly 19% z toho, něco přes 10 milionů. Jo? A těch 10 milionů lidí dělalo 60 až 65% průmyslové výroby. Celé monarchie, komplet. Jo? Takže to byl obrovský motor, lokomotiva celého Rakousko-Uherska. 4 z 5 největších firem tehdejšího Rakouska sídlilo na území českých zemí. To byla Škoda Plzeň, to bylo Poldi Kladno, bylo to ČKD a byly to Vítkovice. To pátá byla strojírna ve Vídni. A samozřejmě i potom v průběhu první světové války pak přišel Baťa, ten se stal vlastně dalším fenoménem, prostě tohle. Nicméně musím upozornit, že nejenom, že jsme tehdy velice, že nám pomohly tyhle ty reformy, které se provedly v 50. a 60. letech 19. století, ale že jsme potřebovali taky větší hospodářský prostor. Jo? A obchodní prostor. A že ten, když jsme ztratili po roce 1918, to český průmysl se už nikdy nedostal v období první republiky na úroveň roku 1913. Protože byla celá ta éra mezi první a druhou světovou válkou byla hodně protekcionistická. A českým firmám, které byly stavěny na mnohem větší počet obyvatel, tak se nedařilo pronikat na ty zahraniční trhy, které byly často blokovány. Jo? A nicméně, přesto všechno, samozřejmě ten průmysl se dostal potom na úroveň, nebo překročil tu úroveň roku 1913 v českých zemích až v roce 1940. To jsme byli už ale součástí toho prostoru německého a zbrojení. V roce 88 na prognostickém ústavu se připravila studie, která srovnávala
naší úroveň v roce 87 a 37. Ten výsledek byl přesto všechno, jak říkám, že byly problémy, tak byl dramatický. Takže Česká republika nebo české země byly tehdy jasně na úrovni Itálie nebo Rakouska nebo Japonska, byly zhruba na úrovni Francie a mírně pod úrovni Německa a Belgie, Holandska, Švédska. Jo. V té době Česká republika byla na hrubý domácí produkt pátá, kdyby se to převzalo na dnešní Evropskou unii, tak jsme byli na pátém místě. Jak víte, teďka jsme 14 po 35 letech a přesto všechno, sice jsme 14 ve výstupu, hlavně na hlavu, ale jsme sedmý největší exportér, devátá země, co se týče podle počtu obyvatel, takže nejsme zase tak malí. Jsme čtvrtý největší exportér v Evropské unii na hlavu. Jsme celosvětově, teda v Evropské unii třetí až čtvrtý největší výrobce automobilů a druhý na hlavu. A ve světě 14. největší výrobce automobilů a opět druzí na hlavu. Jo. Tady se teďka vyrábí asi 1,5 milionu aut a to je 9x víc, než vyrábilo Československo v roce 1989. Tehdy to bylo asi 180 tisíc aut, teď je to 1,5 milionu. Jo. Takže jako z toho krátkého historického exkurzu. Pane Kříži, já si jenom mám vypršel čas, tak já mám ještě minutu navíc. Jo. Já si vážím samozřejmě historického exkurzu, abychom přišli do současnosti a budoucnosti, kdyby se nám představil tři kroky a opatření, abychom udrželi, případně dosáhli prosperity. No, tak já jich mám jako možná pět. No, takže určitě se musí hrábnout do něčeho, když se podíváte na to, jaký je tady ekonomický výkon a někam se to ztrácí, jo. Takže my jsme sice třeba 14 v tom HDP na hlavu, ale to ještě není konec, protože do toho HDP na hlavu se počítají ty dividendy, co se odsaď vyvezou. Takže my jsme na tom ve skutečnosti ještě hůře, jo. Takže více zdanit zisky bank, velkých bank a síťových odvětví. To je úplně jednoznačné. S tím samozřejmě vláda, která bude chtít tohle to dělat, tak se dostane do ostrého sporu s různými mezinárodními institucemi, které jsou pod kontrolou samozřejmě těch, kteří z toho mají radost, že se odsaď valí kapitál prostě všema možnýma cestama. Ale to se nedá nic dělat, jako, jo? Nebude to jednoduchý, ale dá se to udělat. Západ, jak vidíme, mezi jeho základní atributy je svobodný obchod. Ve chvíli, když ten svobodný obchod jaksi nevyhovuje z nějakého důvodu, tak se prostě najednou není svobodný obchod. Jo? Bohužel tak to je. Jsou zájmy a náš zájem je, aby odsaď nepršely peníze, netekly peníze jako z děravého sudu. Aby jsme si to trochu dali do souvislosti, tak od nás z loni odteklo 300, na dividendách 350 miliard korun, to je skoro 1 miliarda korun denně. A na jednoho obyvatele je to 93 korun denně. 93 korun denně z každého děcka, z každého důchodce, z každého zaměstnance jde na západ. A to je jenom jeden kanál. Nemůžete říct, že prostě rakouský průmysl nebo rakouská ekonomika, že by byla nějaká jiná než česká. Jo. Je míň průmyslová, možná umí líp služby, ale na druhou stranu nemůžete říct, že například Erste, kde by za průměrný plat, který se vyplácí v český spořitelně, že by tam někdo stál z postele. Jo. Není to absolutně zdůvodněný, to znamená, že je důležitý zacpat ten sud.
zdanit zisky bank, zdanit dividendy, prostě. Nedá se nic dělat, jako je to zájem. Mimochodem, zdanění bank a síťových odvětví mají Rakousko, Británie. Jak se jim to hodí? Tak kříži nezlobte se. Tak bleskově. Tak já možná mluvím, to se nedá, ale to se fakt nedá. Možná nemluvím tak rychle. Ne, mluvíte moc hezky, to komparativní studie krásná. No. Ale z té minuty navíc byly tři, takže máte, řekli jste 5 miliony, já budu trvat na 3, řekli jste jednou zdanit banky a ty další dvě nám řekněte prosím třemi slovy. Tak jako řekněte bodově a pak se o tom pobavíme, protože publikum jistě vášnivé do debaty. No. Já si jako vážně, já bych vás rád poslouchal dlouho, dobře, můžeme čas tlačit. Určitě. Tak neformálně povzbudit odbory k požadavkům na vyšší mzdy. Ve firmách, které na to mají. Například v bankách. Proč má bankéř ve Vídni brát 4x větší plat než v Praze? Ve stejné bance. Neexistuje. Proč má... Jiná věc je, že si prostě odboráři nemůžou dovolit tu firmu zkrachovat. To je jiná věc. To je jejich úvaha. Ale když si ji zkrachujou, je to jejich věc. Ale každopádně dneska je to tak, že ve Škodovce, když tam mají v českém kontextu pěkný mzdy, tak mají nižší než v Bratislavě třeba, jo. Za třetí, zruší emisní povolenky, co nám tak asi můžou udělat. Lepší by bylo, kdyby jsme se na tom dohodli 4, 5 nebo 6 zemí. Ale říkám na rovinu, to je taková kravina, takový nesmysl, okamžitě zrušit, jo. Co za to dostáváme, jako co za to dostává údajně ozduší. Zase bych to mohl rozvést a ještě se teda rozuřit, jo. Neskutečná věc, jako. 9% CO2 je životadárný plyn, jo, bez kterého se neobejdeme. Když klesne jeho atmosféře na polovinu současného stavu, tak vyscípají stromy tady. Takže z těch 9% světových emisí doprava dělá zhruba 10%, takže to je dohromady. Dále! Tak mám poslední dvě, opravdu velice stručně, moc se omlouvám. Odprodat část devizových rezerv, jo, protože my máme největší devizové rezervy na světě, kromě Spojených států, který mají devizové rezervy ve vlastní tiskárně, jo. Takže odprodat část devizových rezerv. U nás máme teďka devizové rezervy v úrovni 3 biliony a 300 milionů, 300 miliard korun, jo. 3 biliony, 300 miliard korun.